20 let se živím tím, že učím ostatní lidi a jedním z mých základních pracovních nástrojů je PowerPoint. Vytvářím prezentace, které potom ukazuju na konferencích, na školeních a tak dále. Rád bych vám ukázal, jak vytvořit dobrou PowerPointovou šablonu. A rád bych tady zdůraznil to dobrou, protože vytvořit PowerPointovou šablonu je jednoduché. Vytvořit dobrou PowerPointovou šablonu už je o něco komplikovanější. A teď mi nejde jenom o to, aby byla vzhledná, čitelná a tak dále, ale aby byla dobře vytvořená v rámci toho PowerPointu, aby se dala dobře používat, aby bylo snadné v ní vytvářet prezentaci a třeba aby bylo snadné existující slajdy z jiných šablon přesypat do té vaší. To znamená, že tohleto video je určeno třeba organizátorům různých akcí, konferencí a tak dále ale, kteří e, chtějí usnadnit práci svým prezentujícím. Začínám s prázdným PowerPointovým souborem, ale Není to všechno, co mám k dispozici, ještě mám k dispozici pár dalších věcí, které typicky v reálném světě dostanete taky. Protože pravděpodobně, když vytváříte design pro nějakou firmu, tak budete mít k dispozici její logo, ta firma má nějaké firemní barvy, firemní fonty, možná i obrázky, nebo si nějaké najdete a já jsem si tady něco takového našel. V první řadě jsem si vymyslel, že firma má takovéhle nějaké vektorové logo, takovouhle nějakou koňskou hlavu. Našel jsem si to na webu The Noun Project, kde můžete najít spoustu zajímavých ikonek, tak já jsem si tam našel a před časem koupil tuhle tu. Výhodou je, že je ve formátu SVG a můžu tedy s ní pracovat jednoduše vektorově, měnit barvy a tak dále. Snažte se, pokud je to jenom trochu možné, získat podklady tohoto typu vždycky ve vektorové podobě, to znamená nejtypičtěji jako SVG jsou Úborné, jako JPEG, PNG a tak dále. Dále pak jsem si na jiném webu, na unsplash.com, našel nějakou fotografii, která je taková jako generik tech, cosi, eh, nějaký monitor, klávesnice. Není to nic jako vyloženě originálního, ale líbí se mi to vizuálně. Budu to chtít použít ve své svoji prezentaci pro vytvoření jeho designu, to znamená, budu to používat jako na pozadí a podobně. Na základě této fotografie jsem si na webu jménem Paleton, paleton.com, vytvořil nějaké barevné schéma. Paleton vám umožňuje určit si nějakou základní barvu, to je tadyhle ta světlejší modrá, a na základě nějakých obecně uznávaných algoritmů, obecně používaných algoritmů k tomu dopočítá nějaké komplementární barvy. Můžu si tady nechat zobrazit tabulku těch barev a mám tady čtyři nějaké barvy, které spolu nějak jako esteticky ladí, souvisí a tak dále. Obvykle byste nějakou takovouhle tabulku dostali jako součást třeba manuálu grafického stylu, stejně tak jako to logo. Já tady jsem si prostě vymyslel náhodně pár barev, pár fotek a jednu ikonku jako logo a s tím budu pracovat. V tom PowerPointu začnu tím, že si zobrazím takzvaný master slide nebo slide master. Protože nezačnu tím, že bych začal vytvářet slidy, ale začnu tím, že vytvořím jejich master, vytvořím nějaký vzor, od kterého potom budou odvozeny ty moje další slidy, budou mít nějaký jednotný vzhled, jednotné chování a tak dále. Takže začnu tím, že si na začátku vlastně vytvořím tyhle ty vzory, nastavím nějaké jejich parametry a teprve potom si budu hrát s různými detaily. Začnu barvami. Vytvořím si tady nové schéma, mohu si vybrat z nějakých existujících, anebo si mohu vytvořit nové schéma a zadám si tady ty hodnoty, které mi vypadly z paletonu. Já už jsem si je tady připravil dřív, abych tady neměl moc klikání, takže jsem si tady dopředu vybral tadyhle ty čtyři barvy, které mi vypadly z paletonu, takže si je jenom pojmenuju, třeba Tech 2022 a dám Save. Bude moci potom používat při nastavení různých barev, takže třeba při nastavení barvy pozadí mi to ukáže tenhle ten color picker, který obsahuje ty čtyři moje barvy a nějaké jejich varianty. Podobným způsobem si mohu vybrat fonty nebo písma. Vytvořím si tady zase novou pojmenovanou sadu písem, uh, mohu si tady určit font pro nadpisy, takže já použiju třeba svůj oblíbený font Cambria, je takový hezký, vznešeně vypadající patkový e, font nebo patkové písmo. A jako body e, mohu použít třeba bezpadkový SEGO UI, proč ne, dohromady to vypadá docela hezky. Takže zase si to nazvu Tech 2022. A vidíte, že se mi tady změnil ten styl, že mi to používá e, to e, nadpisové písmo Cambria. Pojďme se nyní blíže podívat na logiku těch master slides a layoutů. Vy můžete mít v prezentaci jeden nebo více master slides, což je nějaký obecný vzhled těch slideů. Tady je to prostě černé písmo na bílém pozadí v tomhle okamžiku s nějakým nastavením písem. A každý ten master může mít několik rozložení, několik layoutů. K dispozici typicky máte minimálně pro úvodní slide, kde je nějaký nadpis, titulek a pro vlastní obsah. Součástí té výchozí šablony a podle mého názoru velmi užitečný je potom slide pro hlavičku sekce, nějakou část prezentace, pokud jich je víc, a rozložení do dvou sloupečků, případně porovnání, pouze titulek a prázdný slide. Možná využijete i nějaké pokročilejší varianty, já je nevyužívám, takže já to tady prostě všecko takhle pomažu a nechám si tady jenom ty, které využívám. Další věc, kterou budu chtít udělat, je, že vypnu tadyhle ty footers, tyhle ty datumy a podobné záležitosti, protože je nepoužívám. Nyní se konečně podíváme na vzhled toho slajdu jako takového. Nastavím parametry tady toho master slajdu jako takového a pak s nimi budu hýbat pro ta jednotlivá rozvržení. Rozhodl jsem se, že moje prezentace bude mít světlé pozadí a tmavý text. Dlouho platilo, že pro projekci bylo vhodnější mít tmavé pozadí a světlý text na tom, nicméně ty projekční technologie dneska už jsou na takové výši, že můžeme používat tmavé písmo na světlém pozadí, což je podle mého názoru vhodné z hlediska čitelnosti a tak dále. Takže budu používat světlé pozadí, byť nutně to nemusí být vyloženě to bílé, možná použiju tadyhle tu světle šedou jako základ, zase ta bílá by mohla trošku vypalovat oči, takže použiju tadyhle to světlé pozadí. A aby to celé nebyla úplná nuda, tak si do levé části dám nějaký zajímavý tvar, který bude vyplněný jednou z těch mých firemních barev. Takže vložím si tady obdélník, který Trošku nakloním, aby to nebyla úplná nuda. Jo, to by mohlo být docela dobré. A udělám si tady další obdélník, který zarovnám tak, aby to odpovídalo tomu mému slajdu. Udělám si průnik těchto dvou tvarů, to znamená merge, intersect. A dám tomu třeba tadyhle tu oranžovou barvu a zruším orámování no outline a celou tu záležitost umístím na pozadí. Takže vytvořil jsem si tady nějakou e, grafickou záležitost, která způsobuje, že to nebude úplně nudné. Aby bylo vidět, ke komu to patří, e, tak si tady umístím naše firemní logo, třeba tady do levého dolního rohu. Tadyhle ta černá moc řve. Použil jsem vektorovou grafiku, takže si mohu tady poměrně jednoduše změnit třeba barvu, kterou to má být. Tahle ta žlutá se mi úplně nelíbí. Možná bílá bude takhle jako decentní. E, takhle si to můžu udělat trošičku watermark. Tak. A tohle je všechno, co budu chtít dělat na většině těch slajdů jako takových. Jo, nebudu tam přidávat žádnou velkou grafiku, protože důležitý je obsah, ne to grafické oné. Kde se můžu vyhrát, tak je tadyhle ten titulní slide, protože tam si mohu libovolným způsobem pracovat s tou grafikou. Takže já budu chtít zachovat tenhle ten koncept té šikmé linie, ale zároveň budu chtít využít i tu fotografii, kterou jsem si stáhl. Takže začnu se s čistým štítem, vymažu tady tu background graphics já jsem si upravil tu fotografii tak, že jsem z ní udělal obrázek ve formátu 169 a trošku jsem ho zmenšil, aby to mělo HD rozlišení. Skopíruju si ho do schránky a přidám si tady na pozadí Picture or Texture Fill a vložím tady obrázek z clipboardu. Budu chtít zachovat tenhle ten tvar, takže si ho skopíruju z toho původního slajdu, z toho základního slajdu. Uh... Posunu si tadyhle ty placeholdry, možná to posunu víc doprava, tady mi úplně nevadí, že to bude zabírat víc místa, já si s tím dokážu poradit. A tím pádem si to budu muset tady taky trošku rozšířit, takže si tady dám tohle a udělám si tentokrát union. Nechám tady e, tu modrou barvu, nebo možná tuhle. Ne, nechám tady tu základní barvu, vymažu outline. To firemní logo tady tentokrát může být a může být výrazně větší. Nechám ho ale v tom levém dolním rohu. Klidně může i hodně svítit, asi v tomhle konceptu nevadí mi. No a tady, tady použiju ty placeholdery s nadpisem a pod nadpisem. Já si pod ně hodím další obdélník. No, minimálně pod ten nadpis. Zase si ho tady takhle nějak porovnám. Použiju tady tentokrát nějakou jinou barvu. Zase si ho hodím až úplně dozadu. Vypadá to takhle dobře, úplně ne. Tak zkusíme buď to nějakou jinou variantu té základní barvy nebo úplně jinou barvu. Takhle to vypadá docela hezky. Takže použijeme tuhle tu barvu. Že bych si tady trošku pohrál s průhledností, ale jenom velmi decentně, aby ten obrázek byl vidět na pozadí. Tady si napozicuju ten placeholder, a řeknu, že to bude zarovnané do středu a doleva. A tady někam si nastavím ten druhý placeholder, u kterého řeknu, že barva bude bílá. A zarovnám to taky doleva. Jo, to by asi mohlo vypadat docela, docela příčetně. Myslím si, že jako titulní slide to vypadá docela dobře. Na většinu ostatních slajdů nebudu šahat, jenom si upravím ještě tenhle ten slide pro jednotlivé sekce. Zase si mohu na pozadí vložit ten obrázek zase v trošku jiném provedení. Nechám tady tu žlutou. Bude to vlastně takový merch těch eh, mých předchozích variant. Tady možná, abych se na to odkázal, tak eh, mohu tady zase použít eh, vlastně komplementární barvy. Takže si tady dám ten rámeček, zruším outline, pošlu si to na pozadí. A vložím si tady ten tvar, tak aby nebyl součástí pozadí, takže si ho hodím takhle, aby mi tam vznikl ten efekt, který už jsme tady jednou měli. Narafičím si tady ty jednotlivé placeholdry, podobně jako jsme je tady měli před chvílí, a možná to celé posunu trošku. Níž. Trošku si tady ještě hnu s průhledností, zase jenom, aby mi tam trošku prosvítala ta fotka. Nemusí to být moc, ale aby tam byla zachována nějaká vizuální kontinuita. Takže mám tady hlavní titulní slide, mám tady ten slide pro oddělení sekcí. A s ničím jiným už tady jako manipulovat vlastně nebudu a jsem v zásadě hotový. Ovšem pouze tehdy, pokud budu počítat s tím, že ty slajdy budu ukazovat pouze na obrazovce, že je nikdo nebude tisknout a rozdávat třeba jako tištěné materiály. Budou-li se tisknout, možná se nebudou tisknout barevně, ostatně bylo by to dost velké plítvání barvou, takže se vyplatí si tady ve View e, zobrazit grayscale zobrazení, to znamená zobrazení v odstínech šedí. PowerPoint dělá všechno možné proto, aby správně převedl ty barvy na odstíny šedé. Většinou se mu to povede, ale někdy se mu to nepovede úplně dokonale. Tady mi třeba vyrobil nějaké černé orámování, takže já tady ten shape outline odstraním a možná tady na té záložce Grey scale, řeknu, že to bude light gray scale, aby se zbytečně neplýtvalo tonerem. Tady to možná taky můžu udělat light grayscale. scale. I když na tom úvodním slajdu to klidně můžu nechat udělat takovéhle. A tadyhle na té sekci s tím možná budu chtít trošku hnout. Tady budu chtít udělat taky light gray scale. Proč ne? Tak a mám v podstatě hotovo. Mám tady nějaký úvodní slide a když si tady přidám nový, tak se mi tady použije, tady ta šablona, můžu si tady přidat další, třeba ten section header a tak dále. Takže mám tu šablonu udělanou docela dobře. Stačí si ji uložit, Ctrl S a když si tady zvolím, že chci použít jako typ PowerPoint template pod X, tak se mi to automaticky uloží tady do mého adresáře se šablonami. Já to tady nazvu Tech 2022. A když si teď budu chtít vytvořit novou prezentaci, tak se mi tady v té složce personál ukáže ta moje šablona Tech 2022 a vytvořil jsem si novou prezentaci založenou na té šabloně, kterou jsem právě před chvílí vytvořil. Když jsem vytvářel tuhletu ukázkovou šablonu, tak jsem se inspiroval reálnou novou šablonou, kterou jsem si pro sebe vytvořil a ta vypadá docela podobně. Pojďme se podívat na její mástry, protože tam používám trošku sofistikovanější záležitosti. V první řadě tady nemám jenom jeden mástr, ten oranžový, ale mám tady čtyři mástry. Oranžový, Modrý, žlutý a zelený. Vychází to z nějakých našich firemních barev. Je to užitečné ve chvíli, kdy máte prezentaci, která je opravdu obsáhlá, která má mnoho desítek nebo i stovky slajdů, typicky třeba na školení, které trvá několik dnů. Tak ty jednotlivé sekce oddělují ještě barevně, abych se v nich lépe vyznal. Zároveň jsem si tady trošku pohrál s fotografiemi, takže jsem tady použil nějaké koňské fotky, tak máme vlogu koně, tak jsem tady použil nějaké svoje koňské fotky, každá ta sekce má navíc svoje e, vlastní e, fotky. Poslední věc, kterou jsem udělal, že jsem si do jednoho z těch mástrů přidal ještě e, jednu e, stránku, kde jsou nějaké moje kontaktní údaje, e, abych to měl ve všech prezentacích stejné, tak jsem si tady udělal jenom jednu. Všechny ty věci můžete přejmenovat. Když si kliknete na název toho mástru, tak tady máte rename master a můžete si ho nějak pojmenovat. Stejně tak si můžete pojmenovat ty jednotlivé layouty, takže tadyhle to je ten výchozí title slide. Já jsem si tady ten svůj vytvořil jako end slide. Mnoho lidí to nedělá a pak se jim to jmenuje různě, jako jedna default master a tak dále a pak je v tom trošku zmatek. Vy tyhle ty věci potom vidíte, když si necháte vytvořit nový slide, tak je vidíte tadyhle v tom okně, vidíte tady ty názvy, vidíte tady názvy těch jednotlivých layoutů, takže vyplatí se to udělat tak, aby v tom byl trošku pořádek, abyste se v tom vyznali, zejména ve chvíli, kdy potom máte velmi rozsáhlé prezentace o stovkách slajdů, protože o tom přednášíte týden, tak se ta organizace hodí.